Končíte v druhé, jsem skončil na Noci šampionů a pak se snažíte dostat ven z toho divadla a je půlnoc a oni vás tam čekají venku a teď se s váma chtějí vyfotit a vy musí říkáte, ty už ta barva, ty sračky, bo na sebe chcou dát a to město. A teď prostě musíte a s tímto a další, prostě to je Amerika. Když jste dobrý a vyhrajete, tak všichni vás chtějí, ale jak mi to pohrajete, tak se na vás každý vykaše. To je ale právě ten profesionální sport, prostě taky je to tvrdé. Prostě oni chtějí vidět jenom těch nejlepších a to je právě to, že my se tady ani nebavíme o tom, že tam se musí stovky kil a prostě se dřít a z vás teče a z vám je pobije a vy před těma soutěžima hladujete, v noci nemůžete spávat a prostě jdete, ale to nikdo nechce slyšet, jo? To prostě všichni chtějí vidět toho Jamesa Bonda, který umí všechno, všechny zbí, umí lítat na letadle všechno. Jo, oni chtějí vidět o to, ale tady tyto věci, to je náročný a náročný je to i kvůli tomu, prostě teď to vzpomínám, protože to je na hlavu, věřte, že mě napadlo strašně moc krát, že vysrat se na to, vykašlat se na to, protože vy sami můžete jít někomu prostě, že ty vole, já mám hlad a já nejím a to a spoustu lidí vám řekne, co to má za život být. Když se pořádně nemažíš a podle, protože to se nám tam nechce jít. No a to je právě to, co, ale tady tím, to když překonáte fakty, jako jste v tom sám, a tak pak, když, to se říká, pak když se dostanete do formy, a jste ve formě a teď jdete a podíváte se do toho zrcadla a máte strach sám ze sebe, tak tady jste ve formě, prostě to je bomba. Samozřejmě, že tak, jak jsem říkal, že vždycky prosinci přišel, abyste musíme napsat, o které soutěže máte zájem, jo, to se tam potrhlo. A pak vám chodili kontrakty a ty kontrakty chodili dvojího druhu. Buď vám všechno platili, anebo vám napsali, že vám dají $50 jako kapesné, jo, na nějaké jídlo a to je všechno. No a samozřejmě, že tak, jak Jiria říkal, když jste dostal, nebo já jsem to vás dostal a pak platili dvatý hotel, platili mi letenku, ale bohužel to nebylo jako, že to bylo normální, jo? To je jako, musíte se dostat už někde, být mezi někým, aby tady toto bylo, ale ty ostatní to si všichni cálovali sami a jezdili si a tak jako, že to nejisto jo. No a pak ta Olympia, tam se můžete přihlásit, tam si to musíte vybojovat. A na Olympii, já nevím, jak je to dneska, tam nám platili letenku, pětní hotel, kapesné jsme dostávali a startovné jsme dostávali všichni $2,500. Dneska už to taky není. Taky to není, ale já tady to jsem si, jako, ono to dneska tak hodnotíte, že těch $2,500 dneska, tak jak ta hodnota těch peněz prostě je to horší a horší. Jako vtedy, když jsem dostal startovné $2,500, to byl peněz, já jsem zažil, kdy dolar byl 40 korun. Takže já jsem na Noci šampionů skončil druhé, viděl jsem, že jsem vyhrál šutho, na druhý den jsem letěl na Miami a tam týden v Trump International Resort. Mohl bych se prosím zeptat pana Jablonického, kolikrát týdně ještě cvičím a kolik sportu věnuje času? Dobře, chcete upřímnost? Si vědíte, že tady prostě kolega dělá biznis, alebo to... Já už jsem důchody. Tak to mám trošičku jiný a mám to 4 minuty do Nutrendu, jestli jste někdo slyšel, Nutrend postavil teď velký komplex obrovské, fakt to je ta špička. No a prostě ráno stanu a si říkám, co budu dělat, tak budu cvičit. A pak si dám někde oběd a to je všechno. A dneska se zajímáme o to, tak samozřejmě, že kolega tady prosazoval značky o to. A já teď jsem zapojený, s přítelkyní děláme, otevřeli jsme v Liberci je taky velký showroom, investiční zlato, šperky, máme tam hodinky za 1 400 000, když budete vidět, budete vědět, co s penězma doma, bo to, jak dneska je inflace, tak samozřejmě, že každý se snaží do něčeho investovat peníze, protože ta inflace to žere, tak někdo do nemovitostí,
No a ještě raz pobudu na firmě a oni vždycky dodáváme kilovky zlata a takové věci. Takže...